Hi everybody, I'm Jane. Tak nazdar. Jane, jsem ráda, že tady můžu s váma dneska být. Za to vám děkuji. Já jsem generální ředitelka značky Jane West. Děláme různé doplňky, různé příslušenství ve státě Colorado. Mám tady nějaký produkt, kdybyste si je chtěli prohlídnout. Můžu vám je pak po prezentaci ukázat. Ale teď budu spíš asi hovořit o situaci v Colorado. Tak tohle je první taková zahraniční cesta od doby, kdy jsem před 4 lety začala působit v oblasti kanabisu. Vlastně Colorado jako první americký stát legalizovalo užívání konopí pro plnoleté. Je to explozivní růst těch malých podniků, který má obrovský přínos pro místní ekonomiku a v nedávné době je to i vlastně velký biznis a konsolidace zisků. Já si myslím, že Colorado je takový standard obrovský, zlatý, tak jsou místa, kam mohou chodit užívat. My máme ten nejspravedlivější přístup, podle mého názoru, ke konopí. V 64. to bylo nějak takto nastaveno. Já dneska projdu ten vývoj. Colorado je stejně velké jako LA a San Diego dohromady. Je to malý stát. Takže to je skvělá Petriho miska pro takovéto testy, jak se to tak si osvědčí. První firma, kterou jsem vlastnila, byla Edible Events, nebo rozjela jsem to v tom roce 14, když to bylo zlegalizováno, jak říkám, pro dospělé. Já jsem chtěla chodit na různé eventy, na různé akce, ale nebylo jich tolik, kolik jsem chtěla, takže jsem se pustila do toho organizování sama. Richard zmínil to naši firmu Edibles, která vstoupila v partnerství s naším symfonickým orchestrem. Asi 250 000 dolarů jsme získali od těch konopných organizací pro kulturu vlastně. Tak tohle bylo v roce 2014. Od té doby každý rok pořádáme nějakou novou iniciativu. Teď 300 Past 16. listopadu se bude konat. Je to velice restriktivní. Nemůžete si tam dát pivo a víno a zároveň konopný. To by nebyla normalizace. Takhle my nežijeme. Já ráda si dávám konopí, manžel si rád něčeho napije a budiš, můžeme mít každý své. Takže tak nějak začnu. Já jsem byla, říkám, obviněna z méně závažného trestného činu. Pak se ta akce nějak přestala konat. Ženy z celého světa se na mě obracely, chtěli také pořádat takové akce, říkali, co udělat, aby to bylo legální. Tak jsem rozjela Women Grow, takovou networkingovou společnost. Je to síť lidí působících v konopném odvětví, nejen žen. Teď máme asi ve 23 nebo 34 městech pobočky. Paní letí jako drak a písemně, jak si od ní nemáme, kromě pár vykřiků, nic. Takže Women Grow je ve 23 městech celého světa. A první čtvrtek se lidé účastní akci, 30% jsou muži, 70% ženy a dělají ten networking. Neboli, a je to velice důležité, protože nakonec ta legalizace marihuany je věcí místní. Kdy budete moct prodávat, co budete
moci prodávat. To všechno bude regulováno a rozhodováno na místní úrovni, vaší místní správou neboli vládou, takže když byste chtěli mít do toho, co mluvit, tak se musíte spojit. Říkám, máme to ve 23 městech, ty pobočky, tě Women Grow, jakože nepěstují. A přes 40 tisíc lidí se účastnilo toho, těch akcí na, o networkingu, nebo jakový to vytváření síti. Já jsem začala dělat ta příslušenství, teď neprodávám jenom to, prodávám taky konopí, ženy, všechno, co prodávám, to konopí pěstujou ženy. Já nepoužívám slovo strange, neboli nepoužívám slovo jako odrůdy, já prostě prodávám ve dne v noci konopí a vyrobený, můžeme si o tom, ale komu, jak, co prodáváme, co děláme v Kolorádu, popovídat ještě potom podrobněji asi po přednášce. Takže legalizace se šíří v roce 12, to znamená před 5 lety. Ty voliči ve státě Colorado přijali tu dodatek 64, podle kterého se povolil prodej konopí tak jako třeba tabáku, alkoholu a tak. Takže poté, kdy tohle přijali nebo odhlasovali, doradili se veškerá prováděcí legislativa, kde co. Myslím, že na tom pracovalo opravdu mnoho lidí. Byli a prohibicionisté, to znamená ti, kteří nechtěli, aby se to legalizovalo, samozřejmě bojovali, nicméně podařilo se všechny dostat k jednomu stolu a potom 1. ledna 2014 dospělí, to znamená plnoletí, kteří dosáhli v věku 21 let, si mohli koupit legálně konopí a bylo asi 25 v té době obchodů, kam si můžete jít, předložit průkaz totožnosti a nakoupit. Teď jich máme 500, tak to si představte, jak to naskočilo. To je důležité, protože to jsou malí majitelé těch obchodů. A jak jsme to dosáhli? V Kolorádu prostě dáváme přístup k tomuto produktu co nejvíce lidem. 8 států plus District Columbia legalizovali rekreační užívání marihuany, čili stačí předložit průkaz a je to. My jsme byli první, jak jsem již řekla, v Kolorádu a stali jsme se takovým vzorem pro ostatní. Ale úspěch legalizace ve všech státech je vlastně úspěchem na cestě k plné svobodě, ale není to tak úplně, musím říct. Takže legalizace neznamená svoboda. Pořád ještě je spousta omezení. My můžeme říct, že ta legalizace v Kolorádu proběhla, ale sociální společenské použití ještě nemáme, čili dospělí se můžou sejít, mohou konzumovat marihuanu, ale jenom dospělí, a tak to není svoboda. Protože zejména, když si vezmeme studenty v kampusech, turisty, miliony turistů přijedou a ty nemají kam jít, kde by legálně jaksi požili tedy této látky. Co je ještě důležitější? Prakticky v každém druhém státě, který to po Colorado taky legalizoval, není omezení. Já si můžu šest na svém pozemku vypěstovat, můžu to sklidit, můžu to použít a tomu říkám svoboda. Ale většina zemí, které to zlegalizovali, tohle nezavedly, nezakotvily do práva, čili stále méně lidí má vlastně většinu té moci a peněz. CBD není vlastně lék celé rostliny. A obchod za obchodem prodává CBD produkty a my víme, že úplný doprovodný efekt ten entourage s THC a dalšími terpíny z celé rostliny je to, co se
užívá, ale u nás na pediatrických pacientech, kteří mají záchvaty epileptické a to teprve by mělo prorazit cestu nebo prosadit k tomu využití celé rostliny CBD, které se všude prodává. Má na sebe nasazen vlastně úplně falešná tvrzení. Lidé by měli mít právo přístupu ke všemu, ale není to pravda. Což znamená, že legalizace není automaticky svoboda. Teď konsolidace moci, to je jaksi nejděsivější. Institucionální peníze a vliv těch korporací. Nikdo jiný v USA nemá přístup k tomu nebo možnost otevřít si výdejnu. My bychom měli mít obavu v tom smyslu, co tohle znamená z pohledu sociální spravedlnosti a vůbec zdraví lidí. Každý stát, kde se to legalizuje, se zavede program, který vždy ještě více omezuje jaksi to vydávání licencí. A jenom ti nejbohatší a nejlépe napojení dostanou pak licence nebo povolení a pak to prodávají. Takže a proč tomu tak je? Je to ironie, ale regulátoři vlastně využívají propagandy drogové války, války drogám. No, to bychom nemohli přeci dovolit, nemůžeme vám dovolit koupit si skleník, sklidit to a pak ještě dělat bezlepkový nějaký výrobek. To přeci nejde, to musí být přísně upraveno zákonem či regulováno, ale přesně to se děje. Jestli je to granula nebo sušenky, cookies, nebo jestli vyrábějí tinkturu, prostě malí majitelé malých podniků mají sice licence, ale je to omezené a nakonec začínají provozovat takové rodinné podniky a značkové podniky. A důležité, že dostáváme super množství dat, což znamená vyvrácení těch argumentů, těch prohibicionistů, kteří vždy argumentují, co se stane dětem, co bude s těmi řidiči nákladňáků. A tady je jasné, že vlastně daňové dolary z prodeje konopí v Kolorádu prodávají, financují bydlení, školství, bydlení pro bezdomovce a další sociální služby. A jestli tady sedíte z toho důvodu, že doufáte, že budete mít přístup k trhu, tak důležité je, že byste si měli opravdu nastudovat ten náš amendment nebo dodatek 64, nebylo to prováděno nikde jinde, se to neimplementuje, neaplikuje, kromě Kolorádo. Kolorádo je pořád ještě tím zlatým standardem, takže tam není žádný maximum licencí a náklady na žádost. Otevření je minimálně, když si chcete, ale asi 5 000 stojí, když si chcete odevřít výdejnu, musíte projít prověrku, musíte být na 20 let starý, prokázat, co ještě, a pak si můžete otevřít bez problémů ve státě Colorado podnik konopný. Z toho důvodu je tam tolik úspěšných podnikatelů v téhle oblasti. Máme 704 rekreačních pěstitelů, nebo pěstitelů rekreačního, pak několik set výden a 272 rekreačních, čili výrobců rekreačních a infudovaných výrobků. Nezapomeňte, že jsem řekla, že Colorado celý je velký jako Los Angeles a San Diego. Takže si představte, jak by to vypadalo, kdyby to bylo ve větším měřítku.
tak tohle konkurenční prostředí také podporuje diverzifikaci. Teď máme výrobce topických výrobků, koncentrátu, 60% výrobců koncentrátu nabízejí takové mixy. Tak oni se začínají učit od svých spotřebitelů, zákazníků a pak jim dělají na míru ty výrobky. 700 pěstitelů, 500 těch výdejen. Tak co se děje, představte si, a co se děje v těch ostatních státech, kde je to legalizováno? Florida. Prvních licencovaných 5 museli mít také školku minimálně 30 let provozovanou a museli vlastně složit 5 milionů dolarů jako takovou obuci nebo jistotu. Tak, představte si, kdo dostal ty licence. Pak v New Yorku, tam je to zase 10 tisíc, je poplatek nevratný, a 2 tisíce za registraci, taky nevratný, a každý musí ještě 2 miliony dolarů složit jako takový bond. A v současné době vidíme, že ty peníze se jenom hrnou, ale dostávají se ke stále méně lidem. Přesto máme neustále více a více informací o tom, že je to dobře pro naši komunitu, že to prospívá zdravím těch obyvatel. Takže my máme vznikající trh, začínáme být svědky takových lifestyleových trendů, trendů životního stylu. Akce, o kterých hovořím a které jsem organizovala, jsou v zásadě soukromí. Musíme třikrát každého překontrolovat. Stále více se klade důraz na tu bezpečnost a stále více teda tam ten sociální pohyb. Přímější kontakty, které mají mezi sebou ty brandy, společnosti, s těmi uživateli, tím lepší jsou ty produkty, jsou doslova ušité na míru, takže v zásadě výsledkem legalizace nebo kontroly kvality lepší je i kvalitnější produkt. A technologie zpracování potravin také začínají v tomto sektoru hrát úlohu, jak říkám, jestli jsou to tinktury, infudovaný, nebo jsou obohacený, nebo s obsahem a jejich stále více, například máme bez lepkové, bez mléka výrobky. A říkám, ty malí podnikatelé jen kvetou a čím více jsou lidé vzděláváni, tím více těm podnikatelům záleží na kvalitě, více vzdělané máme i konsumenty a oni se také zabývají tím, co dostávají dneska ty trendy lifestyleové. Tím, jak stále více lidí uvažuje o konopí spíš než o alkoholu, hledají spolehlivé zkušenosti a ty typy, které zatím máme, třeba vždy nezaručují tu spolehlivost. Čím víc lidí to vyzkouší, řekne přátelům, tak možná vznikne taková nika, tak jako dřív byla u alkoholu. Tento rozšiřující se trh de facto to vyvolává novou demografii, nové té potřeby, specifické potřeby a hodnoty společnosti. Kůže, výrobky proti úzkosti nebo pro pohodu. Mnoho lidí se stěhuje do Colorada, protože chtějí, aby děti měly přístup k léku. Samozřejmě vyrábíme výrobky, provádí se klinické testy, aby opravdu dostali lidé, co potřebují. Takže zkrátka, je mnoho firem, který dělají super silné, koncentrované výrobky a prodávají to v krámech úžasně.
Ale všechno to zpracování, všechny ty koncentráty, všechny ty údaje, které máme na univerzitě v Kolorádu, už se nám daří zmapovat genetiku konopí. A to je to nejdůležitější, genetické zmapování pod sluncem. A na základě těchto nových výrobků budeme moct dát lidem, co potřebují. Konopí je pro každého. A tento vyspívající trh opravdu chce splnit potřeby spotřebitelů. To znamená pěstovat v jednotlivých státech. A když se nad tím zamyslíte, alkohol není než etanol. Různé metody lidi vymysleli na výrobu etanolu, ať je to pivo, alkohol a nebo víno. A já myslím, že my teď u konopí začínáme. A je to samozřejmě mnohem dynamičtější plodina než jenom kvašené výrobky. A tohle jsou některé z těch výrobků, které v Kolorádu máme. Na levu vidíte 0,5 gramů dávku. A opravdu konopí u nás je tak kvalitní, že nepotřebujete víc než 0,5 gramů, abyste měli dobrou náladu. A opravdu lidé vědí, jak se nesfetovat. A zážitek je to pozitivní. A já vám ukážu nakonec některé z našich výrobků. My jsme te vyrobili te opravdu výrobky s přísadou. A vedle toho máme léčivé produkty. Kolegyně, která začala podnikat, má vlastní plodiny, pěstuje je venku i uvnitř a její značka teď je nejpopulárnější na trhu, hlavně u lidí, kteří mají dermatologické potíže nebo třasy. A vidíte model, který zase dělá Alice z Kalifornie. Ona má celé oddělení zboží nebo produktů pro domácí mažlíčky, který trpí artritidou a zase je tam dodávána bílkovina z konopí. Takže přes tyto různé konopné výrobky a skutečnost, že podporujeme ty malé podniky v Kolorádu, největší překážka normalizace je zase to společenské použití. A bez společenského použití nemáme svobodu. Nemůžeme se setkat a používat konopí. Prostě my nemáme jaksi možnost si zakouřit. A pokud jako spotřebitele neprosadíme a nebudeme mít stejný práva jako lidi, kteří třeba kouří tabák, tak nebudeme nikdy moct změnit tvář tohoto sektoru, protože to vždycky je jenom toho výsledkem toho, co si lidi o to myslí, jo, jointy, ale představte si, jak vypadá takhle oni si představují komunitu lidí, kteří používají konopí. Není to můj pohled, musíme to změnit a bez společenského použití, bez toho, aby lidi se mohli setkat a zakouřit si a nebát se, že z toho budou mít problémy, tak prostě nezměníme představu lidí o nás. To je stejně jako, kdybyste měli nějaký oslavy piva a bylo tam zakázáno čepování piva. Já jsem vám chtěla říct, že snad tohleto je náš případ pro vás. Lidé říkají, když my nevíme, co by se nám stalo, drogy jsou špatná věc. A na tom stála prohibice.
zatím jsme to neskusili legalizovat a zkusit, kdo to bude kupovat. A teď v Koloradu už máme za sebou 3 roky praxe, máme údaje a všichni ti zastanci prohibice a ty matky, které se bojí marihuany a žádají prohibici, dokud my se nebudeme moc setkat v rámci doplňku 64 jako matka 2 chlapců. Já sám bych chtěla, abychom měli výdejny na všech ulicích místo obchodu, kam lidé chodí kupovat alkohol. Ty máte všude. A více než 500 maloobchodů v Kolorádu chceme mít a myslím, že se nám to podaří. Takže v Denveru máme 3x víc výdejen než Starbucksu. A přitom, jak si máte určitý věkový limit a důsledek toho, že výdejna by prodala konopí nezletilému, je až 100 000 dolarů pokuta a potenciální zavření obchodu a ztráty licence. A v důsledku toho my víme, že konopí se nedostává do rukou teenagerů, ale my chceme, aby se jim dostávaly do ruky i jiné nelegální látky. A my nemáme dneska žádné černé dílery, kteří prodávají konopí a všechny ostatní látky. Takže celkový jaksi zájem o nelegální drogy mezi studenty a mládeží klesá v Kolorádu. Konopí ještě nikoho nezabilo. To je heslo dost jednoduchý. A ještě několik věcí. Jak to vypadá o zdanění v Kolorádu? Asi 1 miliard od prodeje a asi 162 miliard na daní, milionů na daních. Neboli 15% z toho, to jsou spotřební daň a dalších 15%, to je daň za prodej. A celkový prodej rekreační účely v Kolorádu je víc než 1 miliardu dolarů už letos. A to dalo těch 162 milionů příjmu na daních. A vznikl rozhovor o takzvaných chytrých daních. Daních, které se aplikují třeba na tabák nebo alkohol a podobně, tedy daň z neřesti. Je to vždycky za určitou cenu společnosti. A pokud je o konopí, podívejme se na to, jestli bychom neměli aplikovat to daň z neřesti i na jiné sektory. Colorado má nejmenší daně na pivu a asi 17% jde na cigarety. Čtvrtý nejnižší zdanění v USA. A my jsme se poučili na základě jiných států, že bychom našli spoustu jiných míst, kde také mají ty velké příjmy z daňové. A teď pokud jde o reklamu a inzerci. Já třeba si nemůžu koupit billboard, který by nabízel mou výdejnu a byl tam obrázek konopného listu. A ty prohibicionisti samozřejmě podobně brání reklamě alkoholu či tabáku. A Anheuser-Busch je dneska tou značkou, kterou pijou nezletilí. Takže vím, že určitá omezení jsou nutná a doufám, že tak říkajíc, to bude teď platit pro všechny obory považované za neřestné. Já prostě nemůžu tam dát obrázek konopného listu.
je tam 7 striptýzových klubů v okolí. Po 3 letech, po těch nejsilnějších koncentrátech, které byly vytvořeny pro prodej, které jsou zdostupněny v Kolorádu, pořád ještě nemáme jediný zdokumentovaný případ úmrtí na tento produkt. A přitom 4700 lidí zemře na požívání alkoholu a v roce asi $2 na drink jsou ty náklady, když se to spočítá. To se mi zdá, že je moc vysoká daň, lepší řečeno vysoké náklady na. Tak pár detailů z údajů, které Ministerstvo zdravotnictví shromáždilo, které byste si měli pamatovat. V únoru 2017 Ministerstvo životního prostředí a zdravotnictví řeklo, že míra užívání mezi dospělými a adolescenty se nezměnila od doby legalizace ani co do počtu lidí, uživatelů, ani četnosti užívání. V roce 2015 21% uživatelů v Kolorádu za minulých 30 dní požilo, tedy trochu méně než průměr. A trochu se to snížilo od roku 9. Takže marihuana, a to je také důležité, a alkohol, či centra pro léčení závislosti marihuanu a dalších, se staly předmětem studia. V roce 13-14 klesly ty počty přijatých následkem té legalizace a nakonec tento týden byla vydána nebo zveřejněna studie výzkumnými pracovníky provedena. A tady vidíte, zase se obrátíme k slajdu. To je to podporovatelé prohibice užívají taktiky děšení nebo vystrašování lidí, aby potlačili kulturu kanabisu. Tak stále vyšší počet států, které zlegalizovali užívání marihuany, nevedlo k horším výsledkům. Minulý užívání vyrostlo o 26% a u mužů z 18-25 let, nebo procent, neříká. Tak a výzkumníci neprokázali na růst problémů souvisejících s marihuanou, které by snad byly zdůvodněny vyšším požíváním nebo užíváním této látky, neboli je jasné, že prohibice nemá smysl. Opioidy se užívají méně o 6,5%, 2 roky po tom, kdy došlo k legalizaci, to nemá říkat. A lidé umírají každý den, tuct lidí umírají každý den, rozhodně to není tímto. Míra úmrtí z dopravních nehod klesla v souvislosti s opioidy od roku 2014. Když se podíváte na další data, která ukazují účinky, nedošlo k žádnému navýšení počtu vlastně není to tak, že by lidé byli více nepřítomní z práce, neboli ministerstvo práce a sociálních věcí plus zdravotnictví přicházejí s takovými údaji, že naopak je méně těch smrtelných případů nebo méně času nepřítomnosti v práce. Teď došlo, máme v roky, mám tu nějaké centrum pro otravy a další a podle nich naopak počet výskytů těchto zlořádů klesl. Legalizace vedla k daním, daňovým příjmům 506 milionů asi od roku 4, nebo jestli je to milion. 18 tisíc míst bylo zaměstnáno, dále došlo k 8,4% nárůstu hodnoty nemovitosti od roku 14, kdy byla legalizována marihuana, tak od roku 2009 do roku 14 36% nových vlastně
nájemců mají něco společného s kanabisem nebo s obchodováním. Téměř 4 miliony čtverečních stop je využíváno k pěstování 3-4% celé plochy. V roce 15, a kdybyste si dělali starosti, zdali se nezhoršila reputace, tak v roce 15 bylo provedeno šíření a sice možný počet návštěvníků. Tam bylo zjištěno, že 49% případů se rozhodovali o místě, kde stráví dovolenou právě na souvislosti s tou legalizací. Takže a 7% to byl první důvod. To znamená, že prvním důvodem jejich návštěvy právě státu Colorado byla legalizace marihuany. Tak. Lidé se myslí, že tohle prostě můžou pro sebe udělat, že za to stojí. V jiných státech mají nebo přijímají zákony, které vedou k zavírání malých podniků, ale my víme, že to je naopak úspěšná forma. Je to případ úspěchu, protože před 1000 malých podniků si vede skvěle, jen kvete a pacienti a spotřebitelé se mohou dostat ke svému oblíbenému produktu a ministerstvo zdravotnictví by těm řeklo nějaký ne. Kampani došlo k velice úspěšnému rozvoji tohoto odvětví, informace, vzdělávání, osvěta namířená na turisty také nesmírně, jak si jede vpřed, takže já doufám, že dnes, až tady odtud budete pocházet, budete moci využít některých těchto faktů a informací k boji za svobodu. A legalizace marihuany je vlastně záležitostí místní, ale dochází k ní globálně. Nicméně vaši místní regulátoři, státní, městští a rozhodnou, jakou formou se to všechno zrealizuje, kdo dostane přístup na trh, kdo dostane licenci nebo tedy povolení. A vy si musíte pamatovat to, že v Kolorádu den za dne máme stále více údajů, které jasně ukazují, že když dovolíme malým podnikatelům, aby rozkvétali, aby se jim dařilo, povede to opravdu k výsledku. Naše silnice budou stejně bezpečné, malí podnikatelé si povedou dobře a je to opravdu úžasný úspěch. Nicméně my za to musíme bojovat den za dnem a já bych doporučila každému, kdo je v dalších státech USA nebo v dalších zemích, aby si uvědomil, že když dovolí to společenské používání, užívání bary a tohle, tak si představte, jaký další ty dolary poplynou do daňové pokladnice. Navíc se to rozhodně zaplatí a my, doufám, to na našem příkladu také jednou dokážeme teď. Zákon, který u nás platí a kde ještě jako věc, kterou bychom neměli dovolit přeskočit, je zřejmě to domácí pěstování. Vždycky se říká, musíte tady onde škrtat. Ne, je to rostlina, je to léčebná, lékařská rostlina, existuje tisíciletí, abych měl mít možnost tuhle rostlinu si na dvorku nebo na zahrádce pěstovat. A pokud v tom nemáte musíte mít tomu zákony, jinak se nedostanete k té rostlince. Já si chci všechna ta semínka zasadit, ale nemohu. Ale o co jde? Měli bychom to všechno moci pěstovat a zasít naší vlastní zahrádce. Ale s tím, že budeme ctít zákon, já osobně věřím, že konopí nebo kanabis nás udělá lepší, spravedlivější, svobodnější, otevřenější společnost a věřím, že kolegové malopěstitelé, malopodnikatelé v Kolorádu o to denodenně usilují a doufám, že si tady z toho něco odnesete a pomůžete nám v té změně společnosti na globální úrovni. Děkuju.